A to novinky jsou jedny jediný, ty nic nenahradí. Každý týden na YouTube a každý ráno v krátkém formátu na Sockách. Procesory AMD Ryzen řady 7000 zaznamenaly snížení ceny v řádu desítek procent. Pokles se týká širokého výběru evropských prodejců. U nás třeba Alza prodává 7950X za necelých 17 000, tedy s 18% slevou. Ryzen 7700X můžete koupit o 12% levněji za 10 300. A v kombinaci s Black Friday můžete koupit spoustu elektroniky a výrazně ušetřit, nicméně je třeba obezřetnosti. Nastřelení ceny a pozdější vydávání snížení ceny za slevu je jednou z šedých praktik našich e-shopů. Například rozšíření Hlídač shopů sleduje vývoj cen a je zdarma. Navíc, když využijete můj odkaz k nákupu, podpoříte nejenom novinky, ale veškerou moji tvorbu. Za mě stojí na Alze za to třeba Zenfone 8, 16-terový externí disk Seagate anebo 14-palcový Huawei MateBook. Výrobce mobilních chipsetů Qualcomm přichází s novinkou označenou Snapdragon 8 Gen 2, složeným z jednoho super rychlého jádra na frekvenci až 3,2 GHz, 4 výkonnostních a 3 úsporných jader. Podle dosavadních informací by procesorová část měla být až o 35% výkonnější než u svého předchůdce Snapdragon 8 Gen 1. Grafický čip ze současných testů vyšel o 25 až 35% výkonnější než již zmíněný předchůdce. Výpočetním výkonem se tak Gen 2 dostává na stejnou úroveň A15 Bionic od Apple, ovšem se spotřebou o 22% vyšší. Grafický výkon překonává A16 Bionic o 16%, přičemž grafika současně potřebuje o 10% méně energie. Chipset se navíc objeví v evropských Galaxy S23 korejského Samsungu, ale i u dalších výrobců telefonů. Grafické karty se prodávají nejméně za poslední roky. Aspoň tak uvádí studie John Paddy Research s daty čítající 25% pokles v nákupech jak integrovaných, tak dedikovaných karet oproti loňskému roku. Navzdory tomu, že třetí čtvrtletí bývá v prodejích nejsilnější díky akcím jako zpátky do školy nebo prázdninám, se množství zásilek propadlo o téměř 15,5%. Přestože výrobci očekávali snižování zájmu, výsledný stav je o poznání nižší. Výkonné herní grafiky samostatně se ve statistikách propadly dokonce o 33,5% jen proti minulému kvartálu. Za propad prý může odvrat od kryptotěžby, obecná nasycenost běžných zákazníků z dob covidu, čekání hráčů na nový grafický čipy od všech hlavních výrobců, zdrženlivost kvůli inflaci, obecně rostoucím cenám a podobně. Intel oficiálně spustil svoji službu On Demand, která by u serverových škálovatelných procesorů Sapphire Rapids měla za poplatek odemykat specifické vlastnosti procesorů jako akcelerátory, bezpečnostní rozšíření a další specifické funkce. To znamená, že nepůjde o omezení výkonu jako u služby Intel Upgrade, která za poplatek odemykala například plnou cache. On Demand by datacentrum měl nabídnout zaplatit pouze to, co skutečně potřebují, protože například sdílený servery a virtuální stroje potřebují jiný akcelerátory než cloudová infrastruktura. K čemuž subjektivně říkám, že to nevidím jako špatnou věc za předpokladu, že bude správně nastavená cena. O tý se ale zatím vůbec nic neví. Sapphire Rapids by měl být 10. ledna, kdy se dozvíme, jak celý koncept vůbec funguje. Facebook a Instagram by měli začít ve větší míře chránit mladiství před šířením jejich choulostivých snímků po sociální síti. Mezinárodní centrum pro pohřešované a zneužívané děti uvedlo, že v porovnání s dalšími populárními sociálními sítěmi jako Twitter a TikTok, který měli desítky tisíc nahlášení, Facebook měl 22 milionů. V reakci na tato čísla Facebook oznámil novou snahu o snížení a předejítí takovým případům. Toho chce docílit novou platformou pro mladiství, kde bude kladen důraz na nastavení soukromí jako neveřejný seznam přátel, sledované stránky nebo příspěvky, ve kterých jsou označený před cizími lidmi. Zároveň by měl označovat podezřelí lidi a skrývat před nima mladiství. V zásadě je systém založený na nahlašování náctiletými a podezřelý aktivitě sledovaných dospělých, což není 100% prevence, ale měly by vést k radikálnímu snížení počtu případů. Mercedes je další v seznamu automobilek, který začnou za poplatek poskytovat služby. Za roční platbu čítající v přepočtu zhruba 30 000 korun by měli majitelé elektromobilů Mercedes EQ, EQE a EQ, EQS dostat službu, co jim umožní zrychlit z 0 na 100 asi o 20 až 24% rychlejc v Dynamic Drive módu.
Tento krok jasně značí, že Mercedes úmyslně snižuje výkon automobilu, protože po zaplacení předplatného nedostanete žádný fyzický upgrade, což, jak uvádí The Verge, je odporný krok vůči spotřebitelům od výrobců, který uměle omezují hardware, který už je v autě přítomný. Podobně jako BMW, který zhruba za 500 měsíčně mělo odemykat vyhřívaný sedačky, nebo Tesla za necelých 5000 měsíčně nabízí odemčení samořídících vlastností auta, což vidím jen jako další krok v omezování osobního vlastnictví velkýma korporacema. Tým výzkumníků vytvořil jeden atom vysokou vrstvu disulfidu molybdenu, která dokáže snímat náboj, což ovlivňuje jeho schopnost propouštět proud mezi zdrojem a elektrodou. Na tomto základě je možné určit hodnoty expozice, tudíž se jedná de facto o fotosenzor. Tým vytvořil mřížku o velikosti 30 na 30 pixelů, což z ní tvoří první zařízení větších rozměrů, který pracuje s jednoatomovou vrstvou polovodiče na rozdíl od nejmenších konceptů jako nejmenší transistor nebo flash paměť. Navzdory tomu, tento senzor nenahradí ty v telefonech, protože dílka expozice na světlo je násobně větší než na CMOS senzorech v dnešních zařízeních, tvořící jednotky vteřin na každou barvu. Od 2 až po 6, což z něj dělá zařízení vhodný pouze na specifický užití, jako například dlouhodobý monitorování terénu, jelikož i energetická náročnost na provoz je výrazně nižší než u dnešních snímačů. Rychlá novinková spoušť. Jednoduše, rychlovinky. Valve si nechalo patentovat ovladače, který vypadají, že by měly sloužit k ovládání virtuální reality u samostatné náhlavní soupravy bez potřeby počítače. Křemíkové desky TSMC s 3-nanometrovým výrobním procesem by měly stát 20 000 dolarů za kus, což s velkou pravděpodobností zvedne ceny všech zařízení, které je budou používat. Bluetooth po 25 letech od vydání čeká zásadní změna, a to přesune na 6 GHz pásmo u nové verze. Tento standard od uvedení v roce 1998 pracoval výhradně na 2,4 GHz pásmu. AMD se stalo diamantovým sponzorem streamovacího softwaru Open Broadcaster Software. Po boku společnosti Logitech je druhou firmou na seznamu největších podporovatelů projektu. Nové ovladače Intel Arc Graphic mají zvýšit výkon ve hrách až o 8% a navíc opravují několik chyb z postižených titulů jako Overwatch 2, Battlefield 2042, Rainbow Six Extraction a další. A Google TV a Android TV budou muset povinně nejdýl do května začít používat novou strukturu App Bundle, která zmenšuje instalační soubory aplikací, což zmenšuje náročnost na úložiště u chytrých televizí. Když už jsme se zmínili o úložišti, v rámci sekce tipy vám říkáme zálohujte. Je pravda, že cena za spolehlivý úložiště je vysoká, ale můžete dát cenovku na kriticky důležitý data nebo vaše osobní soubory? Začít můžete třeba s OneDrivem, který vám dává 5 GB zdarma, nebo Google Drive, který vám nabízí dokonce 15, což stačí na zálohu všech školních prací, účetnictví menších firm a tak dál. Udělejte to, dokud není pozdě. Vím, o čem mluvím. Navíc si myslím, že tyhle novinky si zaslouží palec, pokud se vám líbily. Jestli nebudete chtít přijít o žádný další, přihlaste se k odběru. Velký díky připojeným legendám za podporu. Děkuju moc. Všechno důležité info najdete dole. Z mojí strany to už je všechno. Nejdýl za týden se vidíme u dalších novinek. Páčko.